Tak tady bydlí koko s děsikou. Tak jsme přišli na návštěvu. Tohle jsou jeho auta. A jejich barák. Tak. Se jdeme podívat, no. Co se směješ, koko? No řekni něco. To pošleme do televize. Diskuze o Romech. Ty vole, mám dost. No tak. Na Varomíru. Co to zapomněl, viď? No, dosající pěhá, zapají studná satežel kere. No, ahoj, Jaruško. Tak co, omdlela jsi z toho, nebo ne? Vole, jsem byla hotová. Fakt? A myslíte, že my jsme do takových baráků chodili s Renatou uklízet? Uklízet. No. Tak jdeme dovnitř, no. Tady se nezouvají boby nebo co? Ty vole! No, tak tady je co? Tady je bar. Tady je taková jídelna. No. Tady je kuchyň. A tohle je moje Jessica. Oh.